Čus lidi, já jsem Krištof, vítám z nového videa a tohle video je video z venku. A jo, je tu mimochodem Fraser. Jo, a teďka když před videem jsme se nudili, tak jsme šli do jeho dílny. Jsme teďka u něho, tak jsme šli do dílny a vyrobili jsme kytaru. Habajte to, Tohle video je 7 Second Challenge. Vymysleli jsme si úkoly nebo otázky. Dali jsme to tak, že můžou být jenom dvě otázky a 5 úkolů. ano. Když nechcete otázky, tak můžete mít 7 úkolů. Takže jdeme na to. Tak kdo začne první? Kamenušky. To vyhraje, jo? Kamenušky, papír, teď. Vyhráš, jedeš. Počkej, no, pojď. Pojď do mě. Bude to otázka nebo úkol? Úkol. Dobře, pojď do mě. Počkej. Vyjmenuj. No, to je otázka asi, ne? Však úkol vyjmenuj. První pad. Všechny pady. Kdo co vyskočil? Za koho za co? Oslavujeme, voláme, s kým čím? Já nevím. No jako s kým čím je poslední 7. pad? No to je taky. Za koho? První pad si měl taky dobře. Druhý jsem měl dobře vyskočil. No. Sakra, no teď já. No, takže, no. No, už mi potom... Teď tě rozdrtím, ti říkám. Musím to najít první. Já mu si to psal do poznámek, protože si nic nemůže zapomenout. On to fakt řekl, pojď sem, jinak ty vidět nebude. Tak jo, začni. No. Otázka nebo úkol. Úkol. Vyjmenovaná slova po B. Bydlit, obyvatel, bystrý, stříbrný, bystrý, já ne. To jsou nejlepší. Já vím, ale když to tady tak říkáš, tak prostě si ve stresu a nevíš to tak dobře. Můžeš to říct? No, bydlit, obyvatel, bystří. Ne, bydlit, obyvatel, přijetek, nabytek, dobytek, občej, bystrý, bydlina, kobila, byt. No a jako, já to vím, ale... Tak mi je teďkom řekni pomalu. Co? Tak mi je řekni. Bydlit, obyvatel, stříbrný. Stříbrný tam vůbec Jako to video si jak vtipno, ne, ale jako se nepamatuju. No tak, dávej. Bigger gay, abecedu. To nedáš. To dá jenom kam. Takže, Takže kolik mám bodů? 1-1. Jo? Ne, vlastně 1-0. Počkej, musíme to udělat znova, protože já jsem nepočítal topky. Takže smůla, takže zdoba, takže čau.